Já děkuji za krásný úvod. Teď se nevracím z Itálie, ale vrátila jsem se před nedávnem z Nizozemí. A musím vám tedy říct, že když se vydáte do uliček Amsterdamu, a to i brzy ráno, třeba v 8, tak vaše čichové receptory se setkají s velice charakteristickou a nezaměnitelnou směsící různých vůní. A ty vůně, které já mám na mysli, vznikají spalováním samičích větů rostliny cannabis sativa. A během jejího hoření dochází ke konverzi karboxylové kyseliny o 22 uhlících na neutrální produkt o 21 uhlících. A hlavním psychoaktivním produktem o těch 21 uhlících je tetrahydrokanabinol, neboli zkrátku, kterou asi všichni znáte, THC. A právě THC je jedním z hlavních důvodů, proč je kanabis v České republice droga. No, teď ale co to vlastně znamená, že kanabis je droga? Zažloutlý herbář po mojí babičce, ještě z minulého století, nabízí jednoduchou definici. Droga to je jakákoliv rostlina, která produkuje léčivé látky, která je léčivá. Ovšem dnešní definice slova droga mu přiřazuje výraz kategorie látek, které jsou nebezpečné a které jsou nelegální. A jak to souvisí s kanabis? Kanabis není nebezpečná a vlastně už dnes ani není nelegální. Kanabis může vedlejší účinky mít, ostatně jako každý jiný lék. Ovšem na rozdíl od konvenčních léků, kanabis nezasahuje do hlavních životních funkcí, jako například dýchání nebo srdeční soustava. A taky není možné se jí předávkovat. Naopak, naproti tomu, například konvenční léky jako opiáty, morfín nebo benzodiazepíny, tak těmi se předávkovat můžete až k smrti. A kanabis se také používá v léčbě onemocnění, jejíž četnost populaci dnes stále narůstá, prokazatelně. No schválně, kolik z vás zde v sále se zná s někým osobně, s někým, kdo trpí například rakovinou, nebo trpí Alzheimerovým syndromem, nebo Parkinsonovou chorobou, anebo třeba zelným zákalem. No, na všechny tyhle ty nemoci se kanabis úspěšně používá v léčbě. No a ještě k tomu není nelegální, protože zákonem z roku 2013, tedy letošním zákonem z února, bylo zlegalizováno použití léčebného konopí v medicíně. A teď by se tedy mohlo zdát, že tady tak nějak náš příběh o léčebném konopí končí. Ale já bych vám chtěla říct, že to tak není a teprve nyní začínáme. Pokud totiž začneme používat konopí dnes s našimi současnými znalostmi, poznatky o něm v medicíně, není pravděpodobné, že to povede k jeho bezpečnému využívání a hlavně k efektivnímu využívání, že ty účinky budou, že jeho potenciál bude využitý. To proto, že kanabis není pouze jedna rostlina, jak si možná někdo myslí. Ale kanabis má celou řadu typů. Těm typům říkáme kultivary. A jenom pro ukázku, já se tady na to posadím. Když se vydáte do amsterdamského coffee shopu a necháte si přinést nabídku, necháte si přinést lístek, oni tam tomu říkají menu, tak se můžete dočíst některé názvy. Mezi nimi například amsterdamská záře, nebo také aljašský led, dále kyselý diesel, modrý budha a modrý budha speciál. Dále Jesus, popelka, borůvka, bílá vdova, anebo closet queen. No a v neposlední řadě je to kultivár skunk. Kultivár skunk je velmi specifický, protože může existovat sladký ostrovní, citronový, modrý, speciál, kiwi, shiva, super a ultra skunk. Všechny tyhle si můžete vybrat. A to je právě problém, protože náš současný způsob rozlišování mezi jednotlivými kultivary není vypovídající a není spolehlivý. My nemáme vypovídající klasifikační systém. A to je náš současný problém. Představte si například, že se vydáte do Amsterdamu a rozhodnete se, že si koupíte jeden kultivar na různých místech. Tak se vydáte například do dvou coffee shopů a potom za nějakým jedním nelegálním prodejcem na černém trhu. A pořídíte si od každého jeden kultivar, rozhodnete se třeba pro váš oblíbený citronový skunk.
a přinesete si ty tři rostliny domů a tam zjistíte, že každá z nich má prostě jiné účinky, což je pro vás překvapivé. A je to tím, že každá z těch rostlin obsahuje jiné aktivní látky, jiné chemické složení. A to je problém. To je problém. Teď vám momentálně tady ukazuju jeden z vedlejších účinků kanabis. Jsou to krátkodobé výpadky paměti, tak si vám to neberu preparáty na báze kanabis, protože u nás ještě stále nejsou uvedeny do chodu, ale prostě se mi to stalo. Tak chtěla jsem vám ještě uvést příklad, už mi tady běží čas, ale já bych vám ho chtěla ještě říct. Představte si, že si zvolíte kultivar s názvem Bedrocan. To je jeden ze standardizovaných, oficiálně používaných kultivarů v medicíně v Nizozemí. Ten kultivar obsahuje 19% THC. Pokud si vezmete tento, například inhalací, tak se budete cítit velice euforicky, aktivně a budete kreativní. A pokud zkusíte jiný kultivar, kultivar Bedio, ten obsahuje pouze 6% THC a 7% CBD, což je kanabidinol, tak budete unavení, budete cítit relaxaci a únavu. To je velký rozdíl mezi těmito mezi účinky. A jednotlivých kultivarů bylo okolo roku 2013 napočítáno přes 1000, což je skutečně hodně. A proto my vytváříme nové klasifikační jednotky, takzvané chemovary, které jsou typické tím, že zohledňují jak chemické zastoupení, o kterém jsem tu mluvila, chemické složení těch aktivních látek, tak klinické účinky toho daného chemovaru. A z těchto chemovarů vytváříme katalogy, databáze a z toho katalogu si potom daný terapeut může vybrat vhodný kultivar pro svého pacienta. A jediné 4 kultivary používané v oficiální medicíně, které dnes existují, které jsou plně standardizované, jsou produkovány jedinou firmou na světě. Tou firmou je Bedrocan v Nizozemí a brzy nebude jedinou. Jenom to doložím daty. V roku 2003 byla kanabis uvedena na pulty nizozemských lékáren a firma Bedrocan jako jediný dodavatel vyprodukovala 40 kg plně standardizovaných léčebných odrůd. A o 10 let později, tedy v letošnímu roku 2013, jich Bedrocan vyprodukovala 400 kg. Jak tedy vidíte, poptávka po kanabis stále stoupá. A to nejenom v Nizozemí, ale i v ostatních zemích světa a mezi nimi je i Česká republika. A já si myslím, že právě proto je důležité, abychom legalizovali kanabis nejenom pro medicínské využití, ale také pro vědecký výzkum. Takže teď může náš příběh o léčivém konopí teprve začít. Děkuji.